požadavek exteriéry, tak to zdálo, že to je normální. Já jsem teda, že do soboty pochopil. Myslím, že mě přijde nejvíc lidí z Česka právě v sobotu, když čtvrtek, pátek pracují. Jo, takže teď jsou tady různí žurnalisti, lidi... Co mám někde, kde jsem stýdal, protože každý chce. Dneska vás tý salesman z Točíme. Jsme tady ještě právě doma v tom hlavním sále, ke schodů. A točíme tady o 106 nějaký detaily ze slideru o nějaký prostě detail. U těch galv, a přesně tam, co nemá. Něco, no. Plačtí a tady, tady třeba udělejte galv. Za to tam byl celkem průván. Lidi se hlásí, že chtějí tak to je fajn. Počkej, nějakej zisk, jako to chce. Prostě no. Zvedneš
Nebo z naší Blankou. Čili benzíňák. A sebe taky? Davide. Tady vůbec nepíšu, jak to jezdí rychle tam. 550, BHP. Tak jo. Já jsem někomu hodil to šíl.
Okay, it's loose. That's funny, it's 2 seconds. Yeah, great. No. Ich hätte mein Geld genommen, ein Auto gegeben. Vor 3 Jahren.